strana 45 cvičení 3 přečteme si zadání vypočítejte budeme počítat aha které číslo vydělím 10 a dostanu výsledek 5 se zbytkem 5 tak na začátek si vezmeme číselnou osu, takže dělení pomůže násobení ze zadu, takže 5 x 10 a nezapomeneme na zbytek plus 5, 5 x 10, 1, 2 x, 3 x 4 x, 5 x, rovná se 50, plus 5 rovná se 55, tak to je tak lehké, že si tu číselnou osu necháme na jindy, tak tady, které číslo vynásobím 10, při výsledku 9 se zbytkem 7. Takže ze zadu násobím 9 krát 10 plus 7 a vy už víte, že to je 97. Jednou krát 10 plus 8 rovná se 18. Tak ukázka skončila teď vy násobit přičíst. rovná se. 64. Násobit přičíst rovná se. 43. A tady rovná se mm -hmm. 89. Stačí. Podíváme se ještě rychle. No, máme to dobře. Takže ještě si to dopočítejte a myslím, že tohle to úplně stačilo, protože to je opravdu velice lehké.